Dámy a pánové, máme zde konec třetího turnaje ostravského konára kategorie mixů. Mám zde skoro vítěze. Skoro. Je to třetí místo. Výborný výsledek, si myslím. Je to Martin Vašek a Monča Rudková. Za prvé gratuluju, za druhé, je to váš nejlepší výsledek, nebo ne? Na turnaji mixů. Asi jo. Asi jo. Nebyli jste na bedně nikdy? Ne. Myslím, že jo, jednou. Jo? No, tak to jsem zapomněl. Tady nevidím, jak si toho váží, že, ty výsledky. No. Martin říkal, že udělá rozhovor jen tehdy, pokud skončí první, jo? Vidíte tady, jaká je jeho vůle celkově, takže to, co řekne, je blbost samozřejmě, ale Mončo, jak se ti hraje s takovým člověkem? Dá se to? Dá. Dá se to, i přesto, jak jako mluví, co slibuje, jo? Dá. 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 Mončo, výřečná. Martin, co ty, jak se ti hraje s Mončou? Jo, super. Hrajete už nějaký pátek, že, pokud se nemýlím? Čtvrtek. A Monča si myslím musí trpět tvoje sem tam vzteklé nálady, který si lehce pověsný, takže je to partnerka, která dokáže to tolerovat a sedíte si tady v tom místě. Ano, ano, A jaká je slabina od Monči? Ve hře myslím. Asi žádná. Asi žádná, dokonalá žena. A Martinova slabina, protože se napoval vztekne. Steká se a mám rakety, ale jinak. Máme rakety. Arzená raket. Kdo byl dnešním vaším největším soupeřem? A nebo na koho jste vůbec neměli? Tak Martin Cikora. Martin Cikora. Střelerem na sáknu. Cáknul vás. My jsme se nikdy nehráli, takže to bylo takové... Čekal jsem, že bude jakoby dravější a hral hodně v klidu. A spíš nechal nás, až prostě zkazíme. A tak je dobrý. Já vám děkuju, každopádně přeju mě štěstí do budoucích bojů, jakož stoupáte dál a dál. Martias i v singlech, čím dál tím víš a víš. Takže uvidíme, kde se zastavíte. Jde se krásně. Ahoj. Čau. Ahoj.